Dobře, zdravím vás, příznivci mého krásného a skvostného kanálu. Dnes jsme tady, abychom mluvili o tak trošku závažném tématu. A přesně tak, jsou to moje vlasy, nechal jsem se totiž ostříhat, vypadá to úplně famózně. Děkuju, že jste si všimli. Ne, teďka vážně. Důvod, proč točím tohle video, je, že hodně z vás se mě poslední dobou ptalo, proč je TR-ko prázdný a kde je Bruno, proč už nejsou videa s Brunem. Pokud nevíte, kdo je Bruno, tak opravdu nejste praví srdcaři mého kanálu. No, je to můj ježek prostě. Nebo spíš to byl můj ježek. Já úplně nevím, jak to podat, ok? Tak to prostě řeknu, jo? A Bruno umřel. Je to tak měsíc zpátky, kdy jsem prostě přišel ze školy a myslel jsem si, že spí, ale on nespal. A jo. Jakoby musíte pochopit jednu věc. Potom, trošku delší dobu potom, co jsem udělal to video s Brunem proti Kerry a tak, tak Bruno měl tak trošku problém s okem, kdy se mu tam dostala infekce a v podstatě jsme ho museli vzít na nějakou veterinu úplně na druhém konci Prahy, kde nám řekl, že to oko už mu v podstatě nefunguje, že to oko je prostě tak nějak zarostlý a že mu ho musí vyndat. Takže mi ho dali teda do péče, musel jsem mu pravidelně ty vole zvlhčovat, kapky jsem mu tam musel jsem mu dávat posraný antibiotika a léky proti bolesti do žrádla. Zvlášť pamatuju, když jednou ho to bolelo tak moc, že tady dokonce snad brečel, teda přišlo mi, že brečel, protože tak jako kňučel a tekly mu slzy, takže... No a v podstatě potom jsme ho vzali na tu operaci, kde nám řekli, že mu to oko teda vyndají a zašijou, ale že je tady určitá pravděpodobnost toho, že u té operace vykrvácí, s čím jsem se tak jako nějak prostě smířil, OK, je tady šance, že prostě to nevyjde a že vykrvácí. A proto, když jsem pak dostal tu zprávu, že to přežil a že je v pohodě, tak já jsem byl tak strašně šťastný, OK, protože za ty týdny, co jsem se o něj musel starat, jsme si prostě vytvořili tak úžasný pouto, co jsme jako nikdy předtím neměli. A byl jsem hrozně rád, že ho mám zpátky, ať už jenom s jedním okem nebo se dvěma. Když jsme ho dávali, tak mi řekli, že tady je malá pravděpodobnost toho, že ta infekce se mu rozšířila dál a že si nemůžou být 100% jistý tím, že je úplně zdravej. To jsem tak nějak prostě hodil za hlavu, to co prostě, doktorský keci, koho to zajímá, můj ježek přežil. No až jsem teda jednou přišel ze školy a on byl mrtvej. Já nevím, jestli právě tohle byl ten důvod, proč umřel, ani to jako nechci vědět, jo, při mě je to jedno. Jako je to prostě fakt, je to fakt na hovno. Byly mu skoro 3 a pak prostě kvůli takový píčovině ani pořádně nedožije. Jako starat se o něj a dávat mu tyhle posraný kapky do voka, stříkat mu tohle do tlamy a byl to skurvený voprus, jo, nebulhát, byl to prostě voprus, jo, ale... Dělal jsem to pro něj a dělal jsem to proto, aby se vyléčil. A i to bylo úplně jak hovnu ve finále. Jako já vím, takový je prostě život, ale je to na hovno, je to celý na hovno. To nebyl jenom nějaký skurvený ježek, to bylo moje zvíře, OK? Já jsem ho měl fakt rád, každý ráno, když jsem vstával do školy, tak jsem na něj byl nasranej, že on může dál pospávat, zatímco já musím do té skurvený školy. Pokaždý, když jsem ho viděl žrát a viděl jsem ty jeho roztomilý oči a ten jeho roztomilý čumák, tak prostě bylo mi tak hrozně dobře. A teďka je ten pokoj tak skurveně prázdnej prostě. Ani nemám nějaký videa, abych vám tady mohl udělat nějakou super, super smutnou kompilaci jako s mýma vlasama, bohužel. Takže to je všechno asi. Jako normálně bych tohle to prostě vůbec jako neříkal, jako můj osobní život je můj osobní život, moje problémy jsou moje problémy, nebudu to ventilovat na vás. Ale vzhledem k tomu, že už jsem tak nějak Bruna přivedl do světa YouTube a mé úžasné YouTube kariéry, tak si zasloužíte prostě vidět, co se s ním stalo. Je dost možný, že vám bude chybět. Já vím, že bude chybět mě. OK, to je asi všechno, prostě takový rychlý video, abyste věděli, co se děje. Nebo spíš, co se dělo s Brunem.
abyste věděli nějakých novinkách, žhavých novinkách z mého života a tak, no. Pokusím se teďka udělat nějaký další videa, ok, třeba další pokusy o to být jako slavný umělec, nebo nějaký rozbor na něco, co já vím. Takže to je prozatím asi všechno a jo, mějte se dobře.